dnešní době je možné už snad opravdu skoro všechno. Tohle je Doom na Apple 2. Všimněte si, že turbokarta je na normální rychlosti, tedy momentálně žádné turbo. Vítejte na utajované základně. Představíme si novou periferii pro Apple 2. Takováto karta se nazývá ESP32 Softcard. Stejně jako Microsoftí Softcard, obsahující procesor Z80, i tato karta přidává do Apple 2 nový procesor. A zrovna ESP32. Microsoft Softcard vznikl kvůli potřebě používat programy od Microsoftu, které vznikaly pro CPM, a nebylo možné je nějak jednoduše pro Apple 2 portovat. Microsoft Softcard se Z80 měla tak Microsoftu rozšířit vlastně trh. Co má za úkol ESP32? Komu má rozšiřovat trh? Jednoduše řečeno, ESP32 je karta pro hraní Dooma, též Wolfensteina, též pro hraní her ze Sega Mega Drive, hraní her z Nintendo Entertainment Systemu, pro emulaci Macintoshe Plus a umí se, díky tomu, že ESP32 má Wi-Fi, i připojit na internet, spustit FTP server, streamovat hudbu, přehrávat ji z internetu a též přehrávat hudební soubory MP3, přehrávat videa a tyhle ty věci. Karta poměrně mocná, slouží spíš k zábavě, než k tomu, aby se s ní něco produktivního dělalo, ale to už je prostě osud téhle doby. 8-bity už nejsou počítače nasazené na vážnou práci, teď je to zdroj zábavy. A z ESP32 Softcard té zábavy bude ještě víc než dosud. Výhodou ESP32 Softcard je to, že nemá žádný HDMI výstup, nepotřebujete žádný nový moderní monitor. Všechno to jede přes původní videovýstup. Takže si vystačíte s normálním monitorem, který u svého Apple 2 používáte. Karta je schopna, tady máme malý jumper, fungovat jak s Applem 2e, tak po přežemprování se staršími verzemi Apple 2 Plus a ještě starší verze. Bulharský autor postavil kartu tak, že na ní vlastně toho celkem moc není. Slot na microSD karty, ESP32 s Wi-Fi anténou, nějaká ta adresní logika. Tady ještě místo napájení, kdybyste chtěli nějak upgradeovat. A to je tak nějak už všechno. Po vložení karty do slotu můžeme zapnout počítač. Karta neobsahuje vlastní ROM s ovladači, takže spustíme její ovladací program z disku. Karta se zdetekuje a naběhne malý prompt, který můžeme kartu ovládat. Například se podívat, zda jsou někde v okolí Wi-Fi. No a nebo spustit nějakou tu zábavu. Vidíme, že díky mocnému procesoru Doom opravdu běží. Výhoda je, že nemusíme prohazovat monitory, všechno to jede na normální výstup video, který jde z Apple 2. Karta podporuje joystick a myš, dokonce obsahuje i utilitu pro kalibraci joysticku, tudíž Doom pak lze ovládat joystickem. Thank you.
No až budete mít zabíjení příšer v důmu dost, můžete zkusit zas něco dalšího. Příkazem Wolf 3D. Spustíme Wolfensteina. Ano, Wolfensteina si můžete zahrát na Apple 2, pokud máte Apple 2GS. Ovšem na 8-bitu, protože Apple 2GS je 16-bitový, na 8-bitu to dosud nešlo. Tady máme na ukázku několik filmů, epizodu z jednoho videokástu a nebo třeba hudební video z bulharské televize. Pokud vás zajímá, odkud to hraje, tak karta posílá zvuk na interní speaker Apple 2. Prince z Perzie na Apple 2 vzniknul, ale tuto verzi jste na něm asi ještě spuštěnou neviděli.
analogový joystick to není žádná sranda, proto je tady pro něj i utilita pro jeho kalibraci. Vidíme, že se mi ho podařilo skalibrovat při předchozích pokusech celkem pěkně, že se vrací hodně blízko k ideálním hodnotám, které by měly být 127, 127, teď máme 124, 123, když vychýlím páčky a zase se vrátím, tak teď jsme tady třeba na 126, 123, no ten joystick se nevrátí úplně přesně, protože stačí se nějakým trošku zakvedlat a už se ty hodnoty nepatrně mění. Ale i tohle ta karta umí a joystick si můžete seřídit. Tady něco málo k organizaci na SD kartě, která je v ESP32 Soft Card kartě vložena. Je jednak firmware, který můžete přímo z SD karty updateovat. Jsou tady adresáře, ve kterých je uložen VAT k Doomu. Podle toho můžete spouštět různé verze Dooma, když se vám podaří vyměnit ten příslušný VAT soubor. Pak tam máme data k Wolfensteinovi, takže tam může být ta shareware-ová nebo plná verze. Data k emulátoru Macintoshe, obraz disku a podobně. Sbírka her pro NES a Sega. A pak je tady adresář s videí a hudbou. Samozřejmě konfigurační text, který obsahuje URL adresy zvukových streamů přes internet, které potom tato karta umí rovněž přehrávat i na pozadí. Protože Apple II se standardně dodával s monochromatickým monitorem a ten barevný to bylo jako něco navíc, prostě bylo to tehdy dražší, máme možnost spustit si Doom nebo Wolfensteina i v monochromu.